Jak pravděpodobně víte, kouzelníkem se člověk rodí. Nemůže si schopnosti jen tak osvojit, kouzelnická krev mu prostě musí kolovat v žilách. To, jak přesně se tato vlastnost ale dědí, jasné není. Existují i kouzelníci z mudlovských rodin bez jakýchkoliv kouzelnických předků. Naopak zase můžeme najít tzv. Motáky, což jsou děti kouzelníků, kteří ale nezdědili nadání čarovat. Může se ale schopnost kouzlit u někoho vytratit, přestože ji dříve měl? O tom budeme spekulovat v dnešní Potrově hodince. Ještě než se pustíme do videa, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně a pravidelně podporují tento kanál. Jejich jmenný seznam samozřejmě najdete na konci videa. Také chci poděkovat všem, kteří od minulého videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám video bude líbit, budu moc rád, když dáte like a případně odběr kanálu, pokud chcete sledovat videa ze světa čar a kouzel i nadále. Projevy kouzel jsou u čarodějů a čarodějek patrné již v útlém věku. Někdy už miminka dokáží nechat levitovat hračky, či si upravují peřinky v postýlce pomocí svých schopností. Obvykle se ale kouzla projeví až ve vyšším věku, aby potvrdila, že se dítě opravdu může vydat na kouzelnickou dráhu. Je ale možné, aby kouzelné schopnosti vymizely a z čaroděje se tak v podstatě stal mudla? Tohle video bude i o spekulacích, protože nemáme příliš mnoho informací o této problematice. Můžeme začít asi tím, že odpoutat se od kouzel rozhodně není nic jednoduchého. A v některých případech to ani není možné. Jako příklad můžeme uvést Arianu Brumbálovou, Albusovu a Aberfortovu mladší sestru. Tu jako malou viděli chlapci ze vsi čarovat a jelikož jim nebyla schopná vysvětlit, jak to provádí, rozhodli se jí dát na pamětnou a bohužel to přehnali. Ariana z toho dostala trauma, kvůli kterému nechtěla kouzlit. Ovšem nedokázala se od magie úplně odpoutat a tak se v ní kouzelná energie hromadila. Když byla rozrušená, stávalo se, že z ní kouzla v podstatě tryskala. To také stálo život její matku, která si s ní v pokročilém věku už nedokázala poradit, aby ji uklidnila. Tento popis sedí téměř přesně i na tvory s názvem Obscurus, nebo chcete-li Obscurial, které můžete znát z filmu Fantastická zvířata a kde je najít. Kromě Credence, který se dožil vysokého věku, se však uvádí, že Obscurialové umírají velmi mladí. Tyto informace by vás možná mohly navést k tomu, že by se kouzelných schopností zbavit nešlo. To ale hned budu vyvracet v další části videa. Rovnou prozradím, že vaše kouzelné schopnosti mohou za určitých okolností oslabovat, ztratit se na určitou dobu, nebo mohou dokonce zmizet úplně. Problémy s kouzlením můžete mít z různých důvodů. Jedním z nich může být ztráta vlastní hůlky. Byť nejsou hůlky používány všude, v příběhu Harryho Pottera to byl hlavní nástroj k usměrnění energie. Pokud však přijdete o svou vlastní hůlku, použití jiné, která si vás nevybrala, vám trochu zkomplikuje život. Ne, že byste nebyli schopni kouzlit vůbec, ale zaklínadla se vám nebudou dařit ani zdaleka tak snadno a dobře, jako s vaší původní hůlkou. To vlastně zakusil i Harry, když se mu jeho hůlka s fénixovým perem zlomila. Vlastně i další případy ztráty schopností pocítil on sám. Velmi negativně na něj působil třeba Viteal, který, dokud ho teda nezničil Ron Nebelvírovým mečem, mu nejen zhoršoval náladu a zvyšoval podrážděnost, komplikoval mu i kouzlení a Harry nebyl schopný vyvolat patrona, když ho měl na krku. Bylo to jistě i kombinací s tou hůlkou, ale tahle skutečnost ho velmi zaskočila a musel prchnout před několika mozkomory. Ti samotní mohou také mít velký vliv na kouzelné schopnosti. V jejich blízkosti je velmi těžké používat kouzla. Vyvolání patrona vyžaduje opravdu velkou vnitřní sílu a šťastnou vzpomínku. Navíc víme jistě, že pokud je kouzelník trvale vystaven působení mozkomorů, jeho schopnosti začnou velmi rychle oslabovat, až budete postupně připraveni o veškerou moc. Právě proto bylo jejich působení v Azkabanu tak účinné, protože i ti nejmocnější černokněžníci a smrtjedi nebyli schopni odolat jejich vlivu, tedy do té doby, než se začali mozkomorové postupně přidávat na tuhletu stranu. Máme ale zase případ opaku. Sirius Black jim byl schopný vzdorovat kvůli zvěromagii. Mozkomorové měli problém rozeznat jeho pocity ve zvířecí podobě, vnímali je jako méně lidské a tak jejich vliv na něho nebyl takový, aby zešílel a ztratil naději. Bylo to také tím, že mu mysl rozjasňovala vzpomínka na to, že je nevinný, kterou mu mozkomorové nedokázali vzít, jelikož de facto nebyla šťastná. Nejen pro Siriuse ale platí, že pokud kouzelník Azkaban opustí, schopnosti se mu vrátí, pokud se tedy v pevnosti doopravdy nezbláznil. Kromě toho všeho bych ještě předpokládal, že můžete o své schopnosti přijít také vlivem nějakých kouzel. Tím myslím například ztrátu paměti. Pokud si vůbec neuvědomujete, kdo jste, tak ve vás magické schopnosti dost pravděpodobně zůstávají, ovšem vše, co jste se s hůlkou naučili, jste vlastně zapomněli. Je tak možné, že vlastně magické schopnosti ve vás zůstávají jen v té podobě, jako tomu třeba bylo v dětství.
To znamená, že se můžou občas nenadále projevit, ale jinak zůstávají skryty ve vás a nejste je schopni používat. Na druhou stranu se tohle asi zase nedá označit za úplné ztracení schopností jako takových, je to spíše nemožnost je využívat. Důvod ztráty kouzelných schopností, ať už částečně nebo trvale, ale může být velmi prostý. Zradí vás vaše emoce. Zapůsobit může i jednoduchá nervozita, stejně jako když běžně jste schopni odříkat třeba naučenou básničku, ale ve škole před třídou vám vypadávají slova. Stejně tak může kouzelník nebo čarodějka mít problém kouzlo předvést. Takový Neville měl třeba hrůzu z profesora Snape'a a v jeho blízkosti nebyl schopný fungovat. Emoce ovlivnily i schopnosti nymfadory Tonksové, která při problematickém vztahu s Lupinem na určitou dobu ztratila schopnosti metamorfomagie, tedy měnit libovolně svůj vzhled. Poté, co si spolu začali a později se vzali, se jí ale schopnosti zase vrátily. Stejně tak později ztratil George Weasley schopnost vyčarovat patrona. Stalo se to poté, co zemřel jeho bratr a dvojče Fred. Jiných kouzel se to v jejich případě ale nedotklo. Zatím jsme probrali situace, které vedou k částečné ztrátě schopností, anebo jejich úplnému vytracení na určitou dobu. Může se ale stát, že kouzelník či čarodějka ztratí schopnosti trvale. Také to souvisí s emočním stavem. Alespoň tuto možnost nastínil Albus Brumbál v případě Meropy Gauntové, Voldemortovy matky. Ta neměla jednoduchý život. Bydlela v chatrči na okraji vesnice Malý Vysánek společně s otcem Rojvolem a bratrem Morfinem. Ti se k ní nechovali zrovna hezky. Uráželi ji, v podstatě terorizovali a brali ji skoro jako služku. Meropa tak měla problém i s jednoduchými kouzly a když se jí opravdu nezdařilo mávání hůlkou, otec ji okamžitě peskoval a posměšně ji označoval za motáka. Jejím jediným světlem v životě byla představa společného života s Tomem Redlem, synem místních statkářů, do kterého se zamilovala. To samozřejmě bylo pro jejího otce nepřípustné a málem dceru uškrtil, když se dozvěděl, že na něj myslí. Pošpinit čistokrevnou rodinu. Rojvol a Morfin však jednoho dne skončili ve vězení. Morfin napadl právě Toma a Rojvol zase kladl odpor proti ministerským zaměstnancům. Meropa tak poprvé byla v domě sama a mohla své schopnosti využít. Nejspíše vytvořila lektvar lásky a ten podstrčila Tomovi, který často projížděl kolem jejího domu na koni. Společně utekli a Meropa brzy otěhotněla. Časem však došla k domnění, že když přestane Tomovi podávat lektvar, tak ji neopustí a zůstane už jen kvůli nenarozenému dítěti. Ale mýlila se. Zůstala sama, bez peněz a zoufalá. Hůlky už se však nechopila, byť by jí to mohlo zachránit život. Tady já i Brumbál jen spekulujeme, ale mohla to být právě neopytovaná láska a zoufalství, které ji připravili o schopnost čarovat. Zřejmě existují i jiné případy, kdy se to kouzelníkovi či čarodějce stalo, protože jinak by Albus nemohl tuto variantu brát jako možnost, kdyby to byl jediný případ. Nicméně to nevíme jistě a ředitel školy uváděl jako variantu i to, že by Meropa prostě odmítala kouzlit z přesvědčení, jelikož ji Tom po vyprchání lektvaru opustil, i když to, že uměla čarovat, zřejmě nebyl jediný důvod. Já se ale přikláním k první variantě a myslím si, že její emoční vypětí a nedobrá situace z ní prostě nějakým způsobem ty kouzla dostala. Tak to na závěr nějak shrneme. Kouzelník či čarodějka skutečně může přijít do své schopnosti. Může to být jen částečně, ale i úplně. Stejně tak to může být jen přechodné, ale i trvalé. Může to být vlivem některých kouzelných tvorů či předmětů, největší překážkou však je vlastní mysl a emoční stav. Pokud si totiž prožijete hluboké zoufalství, smutek nebo neopětovanou lásku, může to znamenat, že už vám hůlka nebude k ničemu. Ještě bych doplnil, že v době, kdy Lord Voldemort ovládal ministerstvo kouzel, byly vedeny řízení s čaroději z mudlovských rodin. Ti byli obviněni z toho, že kouzelné schopnosti a hůlku ukradli jiným kouzelníkům a proto musí být trestáni. Samozřejmě je to nesmysl. Kdyby kouzelnické schopnosti mohli lidé krást, každý moták by se o to mohl pokusit. A jistě by se čarodějové takto snažili získávat větší moc na úkor svých kolegů. Voldemort by jistě rád vysál kouzelnické schopnosti z ostatních mocných kouzelníků a čarodějek. On sám ale dobře věděl, že to není možné. Já doufám, že se vám dnešní díl Potterovy hodinky líbil a pokud ano, budu velmi rád, když tomuto videu dáte like a odběr kanálu, jak už jsem to zmínil v úvodu. Pokud máte nějaký návrh na nějaké budoucí video, rozhodně ho můžete napsat dolů do komentáře. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se společně uvidíme u nějakého dalšího dílu Potterovy hodinky, Magické sedmičky nebo jiného pořadu na tomto kanále.